ryby, vole. To je prvenství. Bejt první to dneska. Možná ta nejdůležitější věc. Tak to je samozřejmě velice zajímavá. Pardon. Ano. Zajímavé. No to je, já, jakoby, to je... To je velice. Spát chodím k ránu, jsem sebe prach a vlastní zrádce. Vím, že tě zklamu, opilej, tancuju v křižovatce.